Milí gratuláci, já doufám, že se chováte zodpovědně a nosíte roušky, myjete si ruce a samozřejmě používáte třeba i chirurgické rukavice. Je to další cvik společně s PVZP Rantur. Dneska se budeme věnovat takovému cviku, který byste si řekli, že už nejde nějak vylepší. Ale možná vás malinko překvapím, jedná se o bicepsový zdvih, neboli základní pohyb, kdy opravdu něco vezmete do ruky a zvedáte. Snažte se tady u toho dodržet další tři věci. Za prvé, mírný stoj rozkročí. Za druhé, vytáhněte se hlavou, jako kdybyste chtěli bourat strop. A za třetí, představte si, jako byste chtěli udělat pohyb dopředu. Dalo by se říct, že to uděláte lidově řečeno na supermana nahoru dopředu. Vezmete cokoliv do ruky a zkusíte udělat pár opakování. Věřte mi, že se možná může stát, že s tím principem zvednete o nějaké to kilo navíc. A abych jenom neříkal něco, co pak nevíte, jak máte dělat, ukážeme si to prakticky. Vezmeme si klasické činky, nejdřív začal něčím lehkým, vezmeme a opravdu představíme si nejenom, že bouráme hlavou strop, ale že chceme udělat i pohyb dopředu, což vypadá nějak takto. Uděláme pár opakování a věřte mi, že rozhodně zvládnete o nějaké to kilo navíc. Tolik pro dnešní den, přeji vám nádherný zbytek dne, uživejte života a těším se opět příště.